mužský tým z Zlínské ligy požárního sportu. Nastavila ruku si z Vrbětě, což nám blíží, zatím vypadá všechno na jedničku, není to na jedničku. Bohužel rozdělovat se nás tam válí kousek od základny, takže chlapi to budou mít těžké teďka to dotáhnout, ale snaží se, protože jak už... Tak a máme dokončeno. Chlapi z Vrbětí zautočili časem 23.62 a lepší se signál, rektor čísla 23.08.